Myslím, že zůstanou jména, ty samozřejmě formálně se přenášejí z generací na generaci a postupně se to bude nivelizovat. Trojský zámek nechal vystavit Václav Vojtěch ze Šternberka. Spíše než zámek bychom jej měli nazvat předměstskou vilou, protože jeho podoba je inspirována rozlehlými vilami, které vznikaly v 16. a 17. století v okolí Říma. Tak já asi si myslím, že jste na jiných hradech či zámcích viděli rozlehlejší místnosti nazývající se knihovny. Tady na tom malém prostoru je narovnáno úctyhodných více než 2000 svazků knih. No vy prý máte strašně moc rád knihy. Máte třeba nějakou oblíbenou? Ne, to já, že takový ty vrcholy a nížiny, nějaký oblíby u mě vůbec tak nehrajou roli. Já samozřejmě spousty všelijakých témat, které mě zaujmou, zajímají.